od 2 miliony! To si ze mě děláte To si takhle jdete domů ze školy, jste naštvaný, protože jdete domů ze školy, přijdete a ve schránce najdete dopis. Lidi, já jsem nikdy nikomu nedával svoji adresu, já vždycky, když dávám PO Box, mimochodem... Chcete poslat balíček? Tak já vám dám ten PO Box a pak natočím video z toho otevírání. Posílejte balíčky. Přišel dopis. Mimochodem tohle jsem si pročetl, je to nějaká zprávička, plus jsou tady nějaký obrázky, to si dám tady na zeď, takže teďka ještě ne, ale v příštích videích už to snad uvidíte. Takže autorovi podepsal se jako tajný fanoušek, autorovi bych chtěl hodně poděkovat. Ale ozvi se mi prostě na Facebooku, mám na tebe pár otázek. My začínáme. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme další video o nějakým náhodným deku. Já ještě sám nevím, s jakým dekem půjdem a to vám přísahám. Ale ještě než začnem, bral bych to zase tak z poloviny jako let's play, máme tady hodně novinek. Prvně ale otevřeme čestky, jestli náhodou nepadne nějaká legenda. A jak říkám, náhodou nepadne nějaká legenda, tak dámy a pánové, nedávno jsem říkal, že mi ještě nikdy žádná legenda nepadla z free čestky. Free čestky nikdy neberu vážně, ok? Vždycky takhle proklikávám, no a takhle asi týden zpátky jsem proklikával jednu free čestku a málem jsem to proklik, nevím, jestli jsem si to stihl screenshotnout. Ne, nestih. A padla mi normálně z free čestky Bandita. Takže to jsem si říkal jako, ok, díky. Takže Banditu už mám na dvojce, jestli se nemýlím. Ano, Bandita už je na dvojce. Plus, já nevím, jak se mi to povedlo. Jednu jsem koupil v shopu, protože jsem ji přece strašně moc chtěl. Takže to už je Bandita na jednice. Plus, jak tak koukám na ty karty, tak mi padly asi ještě dvě. Po jedna, já to nemůžu spočítat. Prostě, ok, padla mi Bandita. A potom, včera, jsem proklikával gold čestku. Na gold česky nevěřím vůbec. Tam mi... Párkrát za život padlo jenom ten epic, ok? Tak proklikávám najednou golem, říkám, ok? Ale furt jsem proklikával, jako to jsem si jenom tak vevnitř rychle řekl, proklikával jsem dál a najednou, dámy a pánové, mi padl... Tyjo, co mi to padlo? Mám pocit, že to byl... Miner, tyjo, teď jsem málem zapomněl. Byl to miner, takže mi padnul miner. No a potom jsem ještě den předtím otevíral clan čestku, nebo pár dní předtím, já fakt nevím, teď tady vidíte, že tady je clan battle česka, takže to je zase takový složitější. Ale otvíral jsem clan čestku a tam mi zase padl log, takže opravdu hodně veselý jsem z tady těch legend. Mimochodem psal jsem tady už před 18 minutami a ti lidi pozdraví do videa, to je zase ty moje přípravy. Zdraví teda Sovička 18 a Infi David, takže kdo chcete být ve videu? Kdo chcete pozdravit do VR, nezapomeňte přijít do našeho klanu. Bereme o 3400, ale nejlíp přijďte, pokud máte na 4000 pohárku, to vás tady uvítáme s otevřenou náručí. Tak. Otevřeme si tady ještě tu free chestku, který tady tak hrozně básně, ono nic. Wizard Card Stack. Nechci, díky, i když je to za goldy, to je pěkný. Goldů mám, dámy a pánové, hrozně moc, podívejte se na něco. Jak jako new event, tam teďka něco naskočilo zrovna, když jsem točil. OK. Máme tady Double Elixir Draft Challenge, to byla jedna zase z nejtěžších challengeí. Poprvé jsem dal, to je takový ten free vstup, jo, to jsem měl na streamu. 0 až 12 výher, potom jsme na streamu zapli po druhý Double Elixir Draft Challenge za gemy. Tam jsem dal 5 výher, pak jsem musel stream vypnout, protože jsem spěchal. Doma jsem dodělal ještě 3 výhry, takže jsem se dostal na 8 z 12 výher. Dostal jsem, tam je takový ten záchytný bod, nevím jak to mám říct přesně. Ale dostal jsem prostě 16 000 goldů. A potom jsem si řekl, že to zkusím ještě jednou, protože tam byly fakt ty odměny úplně hrozně velký a dal jsem jenom 5 výher, takže se to nevyplatilo. Ale ani nevím, jestli mi padla nějaká legenda, mám pocit, že ne, nejsem si úplně jistý, ale goldy z toho mám parádní, 35 000 goldů, no kdo by to nechtěl. Jaká challenge? Wizard Card Challenge. Oni to fakt zapli před pár minutama, to jsem snad ještě ani netočil, bohužel. Ale je tu nějaká takováhle malinká hovadina. Stejně to začíná, jo, ono už to začalo teď, takže teď už můžu útočit. Lidi, já na to prdím, já jsem si, takhle už jsem si to jednou změnil, už tom Stone Challenge jsem měl úplně jiný plán, s videem už ne. Dneska si teda budeme útočit s nějakým random deckem, protože já se vám nedivím, vy si stěžujete, že furt útočím jako největší noob s tímhle lava deckem a že to chce změnu.
OK, natočíme video, kde si zaútočím s jiným deckem, abych vám dokázal, že takový noob nejsem. Takže zkusíme to, OK? Tady ve trojce, zkoušel jsem hrát s tímhle deckem, to je nejsilnější deck, který jsem hrál za poslední dobu. To je prostě Zep a Arrow Bait deck, OK, a pak je tady Vyčka, máte tady kolektor, takže typky pak úplně, to pak můžete cyklit úplně neskutečně, když pak získáte tu elixírovou výhodu. Inferno Dragon místo Inferno Towerky, takže tento tam taky nějak tak zachraňuje. Je to strašně silný deck, něco jsem s ním teda zkoušel. Do dvojky, tady mám nějaký úplně hrozně crazy cancer deck, myslím si, že jsem s ním šel na streamu, si se nemailem nebo nevím, nejsem si jistý. Dneska se podíváme do topu, do top 10 hráčů. A z těch top 10 hráčů si vyberu jeden deck, který se mi bude líbit nějakým způsobem a zkusím s tím hrát. S tím, že nesmí to být lava deck a nesmí to být Royal Giant deck, protože OK, to už se nesmíme opakovat. Golem deck, tady ten golem deck je silný, ten se tady ve hře točí pořád, ten bych si klidně i zkusil, OK? Na tenhle deck si teda vůbec nevěřím. Tady by mě třeba, takový Royal Giant deck by mě tady s tím rozdrtil, nebo i lava deck si myslím, že by mě s tím rozdrtil. Takže na dvojku už si necítím. Tohle ne, to je moc drahý, OK? Čtyřka. Exeek, toho nechci hrát. Ale je tam Tornado, to je prostě Exeek Tornado, to jsou nejvíc noob decky. Giant taky nechci hrát. Lávu taky nechci hrát. Nesmím hrát ani. Další Giant Grave, já neumím s tím Graveyardem, i přesto, že jsem ho měl teďka v decku. Tady ten deck vypadá hodně zajímavě, ale to jsou tak pomalý decky, že s tímhle deckem nemůžete dát někoho na 3. Prostě to jsou takový ty, že se snažíte zničit jenom tu jednu towerku. Takže taky ne. Bowler Graveyard. Ta desítka. Tu bych si když tak i zkusil, ale teďka opravdu lidi, já si zakážu Royal Giant deck a zakážu si lava deck. No a nakonec si teda vezmu Golem deck. Ale chci to s ním zkusit, zajímá mě, jak mi to s ním půjde. Takže jinak o golem decích jsem se snažil něco naučit, už je to jako asi pár týdnů. Pouštěl jsem si video od, myslím, že to byl Clash with Ash, který tam měl zase nějakýho profíka. Nějak se tam o tom bavili a snad jsem něco pochytil z toho, no. Říkali tam, že golema by se měl vysadit, až když mám připravený. Nikdy nesmíme nikdy vysazovat, dámy a pánové, golema. Golema ze začátku, jako taková ta první karta, kterou vysadíte, prej to nikdy nemá být to. Tady distraktnu tohle, Vyčku. Prosím, že se mi distraktnu. Ne! Giant! To je v prdeli. To je, OK, tak teď ale fakt vůbec nemám co dělat tady s tím. Já jsem vysadil toho golema, že jo? Já jsem idiot, ale já ani nevím, jestli mi zbývala jiná možnost, jo? Prostě jsem ho vysadil. Tak, to jsem chtěl totiž říct, lidi. Golema byste měli vysadit, když máte aspoň dva elixír kolektory posazený, který vám tam pumpujou ten elixír, OK? Tak, budeme dělat, že jsme tohle neviděli, jo? Nic. Vy stejně máte nejradši, když se vztekám, takže doufám, že si tohle video užijete a koukejte se dál, jo? Tak, konečně, na svůj starting hand mám tady elixir kolektor, tak ho posadíme. Tady se postaráme o princeznu. Jestli mi to zapne nebo něco takového, zabiju. Ještě, že to nestih. Tak docela nadával. S golemem musím počkat, případně půjdu takhle zase baby dragona, takhle schovám. Rozhodně, jo, tak teď jsem chtěl říct, že rozhodně nepůjdu na tuhle stranu, kdyby třeba měl lightning nebo raket nebo fireball. Nakonec, když tam položil tohle, tak jsem měl jasno. Zkusím to z druhý Já ho tam nehodím. Já ho tam nehodím prostě, OK, ten lock. Já bych ho tam jinak hodil. Jo, ta hra vypadá pěkně. Opravdu. Že bych počkal na ten, na Goblin Gang. No, hoď ho tam. Jo, prd. On má roket. To není dobrý. Lidi, já nechci vysadit toho golema, ale asi budu muset, protože asi porušíme pravidla, protože já nevím, co tady mám hrát, OK? Jemu určitě došlo, co je tohle za deck, protože ten se hraje pořád. Všude, v topu. OK, tadyhle ty věci pod ragem by mohly udělat bordel. Ne, nemohly.
OK, zkusme to na druhou stranu. Víte co, já ho dám semka, abych mohl když tak logovat. Ne, on to tam nehodí. On to tam nehodí, protože by pak aktivoval tu King Tower. Ne, neaktivoval asi. Ty vole! Hej, ale... Možná, že to je ten jeden z decků, který jsem viděl, jak jsem se koukal k těm ostatním, co hrajou. Tak. Double Elixir, už na to prdím. Jeden golem a minuta dokonce, já to projedu, OK? To prostě vidím tady. Tak, typek už se dostal do... Rocket Range. Já se tady připravím, protože tady se bude vysazovat Lightning, tady na ty jeho věci. OK, tohle nevypadá špatně, pojď, pojď, všechno pod Ragem, golem na taurce, přesně tohle je ten comeback, který dokážou Royal, ne Royal Gen decky, prosím ne, golem decky. On ještě taky nedal to, ale 3 hvězdy. KUR! Jdem dál! Já vím, zase padám, OK, ještě před chvílí jsem byl v Challenger 2, možná 2 dny předtím, než jsem točil tohle video. Za všechno může stream a tohle video, OK. Jak to, že jsem to nic nepoložil? Já jsem to tam pokládal. Já jsem fakt naštvaný, ale teďka už. Kdyby tam ještě něco položil, tak už tam dávám kolektor, jasný, kolektor na princesku třeba. Mhm. Alespoň, že ten elixir kolektor tam něco dělá. No, ne na dlouho, jak se na to koukám. Ale ne, to si ze mě dělá prdel. Ne. 13ková minion horda, kde to ty idioti berou? Já ale nechci být noob, já umím hrát i s jiným dekem, než jenom s tím lava dekem. Opravdu, věřte mi. Fakt. Tak na tohle prdím. Já teďka udělám takový comeback, že se ten týpek posere, vám říkám. Už mám 2 kolektory, za necelou 3/4 minutu bude ten double elixir a toho týpka tady rozdrpkám jak nikdy. On ale dá tu minion hordu a bude konec jako, ale tak. Já ho dám na 3, chápete? Oh shit, o co se snaží tady ten idiot. Chápete to? Ten můj baby dragon sundá tu minion hordu na 3 rány. To není normální. Teďka už s ním snad nic neudělá, ne? Tak teďka všechno pod rage, prosím. Yes, a jdeme. Agresivního golema na most? Asi že jo, dám. Takhle. Tak, co on mi může udělat? On má Hogridera, že jo? On neměl raket, že ne? Že on neměl raket? Já doufám, že ne. Wow, tak tohle bylo drsný. Jdeme. Já vím, že má tu Valkyrie. Lightning. Vem toho najta. Jo, rage, jako na zahradě. Pojďte. Připravte se na největší rage, který jste ode mě kdy viděli. Teď budu mít štěstí, chápete?
Mění bedek, já na tohle nemám. OK, jdeme se podívat na tu desítku, jestli tam zůstal na tom místě ten týpek. Zkusíme si tady ten noobský graveyardek. Já už na to nemám. Debilní ten golem. Fakt, mám dost dneska, mám dost. Hezky, baulera dozadu. Poison ten zase bude všechno ničit krásně. A hlavně musím být v klidu, OK? To půjde. Ne, nepůjde. To kam se otočil, to je tvé logika, fakt. Dobrý, nej to tam nějak tak potankuje. Ale zase mi všechno chcíplo kvůli tomu Goblin Gangu, proč ho všichni hrajou? Já vím, že je to silná karta, ale proč hrajete silný karty? Radši tam dejte třeba Teslu, nebo já nevím. On má ten vzduch, já když mu tam cokoliv dám, tak on mi tam hodí Mega Miniona, nebo nějakou takovouhle blbost. Ale jdem na to prostě, OK, on mi tam hodí Miniony, koukejte, já mu je tam poiznu. Aha. No, tak jsem to zkusil, no. Jako něco jsem tam udělal, no, ale tady ten nechcíp, tady ten. Ne, on tam hodí lávu, ne. Ne, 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 ne. Ne. No vidíte, a tohle jsou přesně ty noobové, který hrajou lava decky, OK? Z nich si příklad neberte. Mega Minion se dobře zaměřil, pojď! Balon na taborce. Jakože, aha, oni si toho balona najednou nevšimli, oni ho cel... Já nevím, jestli se mám smát, nebo jestli mám brečet. Noobové skurvení, já už na to nemám. Já mám dost. To si ze mě děláte prdel! Já nedám dneska výhru, podívejte se, 1, 2, 3, 4, 4 prohry po sobě! Já se z toho poseru, že jsem vypadl z Challenger jedničky! Jdu agresivně, prostě nepřemýšlím u toho, OK? Mám dost! Ne, to jak dobrý tornádo jsem teďka dal, hoši. To se povedlo. Jediná věc za poslední, za 20 minut, co tohle video točím, jo, tak tohle je jediná povedená věc. Ne. Ne, to nemyslí. Prostě neexistuje někdo, kdo by neměl v deku buď Royal Giant, nebo Elite Barbary, nebo nějakou takovouhle volovinu podobnou.
Teď on tam dá miniony na ten graveyard, takže to je úplně jedno. Dokonce. Tyjo, mi to zepnul, to jsem, už jsem se těšil, jaká tam bude damage, ale tohle taky není špatný. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Se daří, chápete? Teď mi tam dá barbary, prosím, ne, ach jo. Já jsem chtěl damage jsem chcel. Ten Baby Dragon na Taurce byl dobrý, no. To jako ne, že ne. Svon může hodit barbary, tam hodí, ne? No tak tomu poisonu. Poison power. Damn. Dobrý, no. Tak to tornádo mě docela baví. To je taková karta pro nooby, víte? Si s tím všechno můžete odtáhnout, když máte strach jako já. No jako, good game, no, tady u týpka, ten už to už nemůže obrátit přece. To je jednoduchý. Samozřejmě říkám to na skvěl, protože vím, že se ještě něco může posrat během ty chvíle. Ale dobře, v tuhle chvíli už se snad nic neposere, ani nemůže posrat. Tady už je to good game. A je to sakra jediná výhra, kterou jsem dal za posledních asi 5 her. Dámy a pánové, mám co trénovat, ok? Je vidět, že bych měl opustit svůj Lava Hound deck a měl bych se vydat trošku jinou cestu a měl bych začít trošku dělat i něco normálního v té hře. Já vám teda děkuju, že jste dokoukali tohle fakt hodně rage video. Pokud se vám líbilo, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. Pokud se vám líbilo, tak mi nezapomeňte přihlásit odběr. Pokud se vám líbilo, tak napište komentář. A já se na vás těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně, teď tady nebrečím, jenom se utírám, něco mi vletilo, nějaká muška do voka. Mějte se krásně a čau.